tedy táži se vás, pane ženichu, berete si zde přítomnou panu nevěstu dobrovolně za manželku? No tak podívejte se. Odpovím vám asi takto. Dlouho jsem přemýšlel o tom, zdali mám do toho ženění, jak se lidově říká, žuchnout. Tak dneska jsme se s naší kamerou rozjeli za další radostnou událostí. Tak se nám ti mladí berou, řekl nám odávající Petr Helmut a zároveň potvrdil naší domněnku, že pan ženich bude asi opravdu veselý tanečník. Ano. Ano. 28. června v dopoledních hodinách si novomanželé Zemanovi slíbili lásku. Tedy alespoň podle zdrojů blízkých sekretariátu strany. A slíbili se vydržet. Poslyš, Františku, ty Slováci byli pořád proti té pevné hranici. Co tam teď blbnou? No jo, pevná hranice. Slúbili jsme si vydržat. Těm Slovákům to ale pálí. Slúbili jsme si nový den. A jak to vypadá v samotné Blavě? Návrh zákona o dani z príjmu obyvatelstva predniesie poslanec inžinier Marian Pletiar. Vážené poslankyně, vážení poslanci, navrhujem daň z príjmu obyvateľstva. Sedemdesiat sukien mala, a predsa sa nevydala, a ja nemám iba jednu. Pýtajú ma až za Viedňu, a ja nemám iba jednu. Pýtajú ma až za Viedňu. Reklama. Proč už měsíc nemůžu sundat košily? Protože je špína zažraná. Proč mé ponožky nemůžu vyprat ani do rozlámání? Protože je špína zažraná. Proč jsou moje šortky umazané od vajec i po převrácení? Protože jste prasata. Konec reklamy. Podle našich informací byl ministr Lom odvolán z důvodu jeho nepřiznaného členství v romské občanské iniciativě. Česká soda. Mě by zajímalo, jestli je pravda, že pan ministr Lom je Rom. To je mylný posun informační, v žádném případě ne. Ale vždyť to tak formuloval docent Kříž. Já se domnívám, nevím, jak to formuloval docent Kříž, ale že tím myslel asi současnou situaci teď, hned tuto krizi. Pane ministře, nás ale docent Kříž vůbec nezajímá. Já myslím, že to je vaše chyba. Já bych vůbec nehovořil o chybě, já analyzuju situaci, neobvinuji. Ale já vás taky neobvinuji, pane ministře. Já jsem jenom chtěl vědět, jestli jste Rom. Já bych řekl, že tato otázka je velmi důležitá. Děkuju za ní. Musíme se na ní podívat z hlediska cíle. A to je všechno, co nám k tomu můžete říct? To je všechno, co vám k tomu mohu říci. Nemůže by byl čeště nám odvolit zdravotníka. Pan ministr Lom to byl jediný romský zástupce v této vládě, který nám slíbil léky pro naše děti a slíbil pro naše kluky. Taky pivo nám slíbil, samozřejmě, a tu máš čerty kropáč. A já si myslím, že tady ještě někomu bude pěkně horko. A to už asi bude záležitost ale jiné vlády. Od romské problematiky přejdeme k problematice dětské. V mateřské školce ve Frenštátu napadla skupina tříletých dětí učitelku. Zbyla jí a pak šla spát.
Motivem byly zabavené hračky. Mluvčí policie nám k celé události sdělil. Je zarážející, že děcka dokázala počinu klidně usnout. Až na jedno, které se pokusilo učitelku přikrýt dekou. Škoda jen, že se učitelka udusila. Prezident republiky Ota Pavel předložil poslanecké sněmovně návrh zákona na znovu zavedení trestu smrti. A to pro děti od 3 měsíců do 5 let. Praha. Zdánlivě abstraktní množina, masa lidského snažení, lidského klokotání. Ovšem ve skutečnosti se jedná o jednotlivé lidské osudy, o jednotlivé lidské příběhy. Zastavme se u jednoho z atributů, které provázejí náš život. U práce. V minulém režimu vlastně nutnost, povinnost, v řadě případů někdy jen razítko v občance. Ale dnes naděje. Šance na své místo na slunci. Vrhnu se na dráhu zmrzlináře. A vrhnu se na dráhu podnikatele. Vrhnu se na dráhu myč oken. Vrhnu se na dráhu. Takový odpad. Kam s ním? V Holešovicích sypou odpad k sousedům na dvorek. Celý problém to však v zásadě neřeší. Stejně alarmující je však i situace v severočeské pánevní oblasti. Roberte, slyšíš nás? Po důkladném prozkoumání pánevní oblasti nelze než konstatovat, že tu žádný smog není. Pro Českou sodu Robert Chvost, Most. Tolik tedy k situaci v pánevní oblasti. A nyní už pojďme k poslednímu průzkumu veřejného mínění. Na otázku, koho se bojíte nejvíce, odpověděla většina občanů HZDS. Na druhém místě skončila ODS. A na třetím AIDS. Reklama. Dámy a pánové, vítám vás v Evropském studiu Servilu. Všichni muži Evropy berou pracím prášku právě této značky. My jsme mali takovou malou oslavičku v práci, ředitelovi se narodil syn, tak jsme to tak oslávili. No, na úvod jsme si dali taký malý aperitív, potom jsme si dali hlavné jedlo, byl to moravský braučový vrabec s knedlíčkom zemiakovým. Potom jsem si dal jedno pivo, ale nějako mi nesadlo, tak jsem se vrátil zpět k tomu jedlu. Dal jsem si pre zmenu špenátík s mesičkom a s knedlíčkom zemiakovým, ale ani to mi neurobilo dobře, tak jsem se vrátil opět k tomu pivu a dal jsem si jednu becherovku, aby to lepše vytrávilo. No a potom jsem zjistil, že vlastně jsem zase hladný. No tak jsem si dal další jedlo, tentokrát to bylo lečo s klobáskou výbornou a potom jsem si dal šlahačku a potom jsem si dal mrkvičkový šalátík. Ale neurobilo mi to dajako zrovna dobre. Vrátil som sa opäť zase k tomu pivu a dal som si jedno alebo dve piva, potom som skúsil opäť becherovku kvôli esencii, nakoniec som sa vrátil zase k pivu, zase k becherovke, k pivu, k becherovke, no nakoniec som sa tak ožral, až som sa poblil. A teraz to po mne tak tieklo a kvapkalo a bolo to také mazľavé a lepkavé, nepríjemné na dotyk. Smrdel som a som bol zúfalý, čo budem robiť? A naraz mi priateľka vedľa poradí, skús Servil. A ja som ho vyskúšala naozaj. Bol som čistúčky ako zo škatuľky, voňal som ako kvetinka. Vrátil som sa domov a nikto nič nepoznal. Servil, európska jednička. Další prípad pozdního príchodu poslance na zasedání řešil dnes parlament. Poslanec svou vinu priznal a na svou obranu uvedl rodinné důvody. Já jsem se zdržal a figurujem tam jako ignorující. E kimono. Krátce ze sportu. Vedení Bundesligy včera rozhodlo, že se v pražských McDonaldech bude prodávat hamburger SV. S mikrofonem zakopanou nalezl redaktorku rozhlasové stanice Svobodná Lípa místní příznivec joggingu při svém pravidelném kolečku nedaleko Hostivarské nádrže. Nějaké stopy zajistili jste tady?
No konkrétně, jak vidíte, na místě činu žádné stopy nejsou, pouze tato ruka, která vyčnívá ze zeminy, kterou se označil červeným praporkem. Ale můžu vám říci, že s tak kvalitní kopanou jsem se ještě nesetkal. Děkuju. Pro Českou sodu Petr Svoboda, Hostivařská nádrž. Na závěr bychom vám rádi představili tvář pro vás zatím poněkud neznámou. Vítám u nás ve studiu právního zástupce tohoto pořadu, pana profesora doktora Klusáčka, doktora věd. V podstatě se dá říci doktora několika věd. Ty asi narážíš vlastně na to, že já jsem původně gerontolog. Já ještě dneska přednáším občas na fakultě, ale posledních pár let se věnuju především advokaci. Vím prvním případem, pokud se nepletu, byli manželé Rosenbergovi versus Spojené státy americké. To byla krásná kauza. Ale teď jsem měl takový zajímavý případ. Můj mandant byl obžalován z pokusu o vraždu manželky. Mm-hmm. Já jsem tomu trošinku vychytal mouchy. No a ta manželka nakonec dostala 10 let, tuším. Aha. Teď si ale podepsal na 10 let smlouvu s Českou sodou. Takže vaše problémy můžete nyní směřovat přímo na pana doktora. A slovo na závěr? Snad jen vše dobré. Vítáme vás, milí diváci, opět u televizního kurzu německého jazyka Alles Gute. Dnes si probereme věty a slovička, se kterými se naučíme se představit druhé osobě a zároveň udat naši adresu. Pojďte si s námi zopakovat některá slovíčka. Heißen. Jmenovat se. Heißen. Jmenovat se. Der Name. Jméno. Der Name. Jméno. Wohnen. Bydlet. Wohnen. Bydlet. Die Adresse. Adresa. Die Adresse. Adresa. Das Schwein. Prase. Das Schwein. Prase. A nyní si řekneme celé věty. Opakujte si s námi. Wie heißt du? Ich heiße... Wie ist dein Name? Mein Name ist... Wo wohnst du? Ich wohne in... Sag deine Adresse! Meine Adresse ist... Wie heißt du, du Schwein? Wo wohnst du? Sag deine Adresse! Namen, Adressen, Verbindungen! Schlag das raus von dir, du schweigende Drecksau! Ich heiße Peter Herbig. Mein Vater arbeitet in Pilsen. Příště si, milí diváci, propereme lekci s názvem Prosrať i co nevíš. Těšíme se na vás při příští lekce německého jazyka. Alles Gute!